Kapitola 20. V pasti Po vzdáleném výstřelu Sanžur ke svému vlastnímu znechucení trochu pohnul svou pravou nohou a skřípavý zvuk vyskočil ven ze šachty. Pompézní napětí unaveného těla, stísněného v malém prostoru. Skřípavý zvuk byl vržen směrem ven, jako kdyby se nacházeli v amfiteátru, což také v mnoha ohledech byly. Jednou z jedinečných charakteristik betonových schodišťových šachet je jejich úžasná akustická vlastnost, kterou Sanjur plně nedoceňoval, dokud nebylo příliš pozdě. Teran pomalu zvedl hlavu přes římsu šachty, aby se podíval, jestli je Josit viditelný. Teran slyšel v dálce výkřik, ale nebyl si jistý, jestli je skutečný nebo pouze v jeho představě. Jeho oči se pohybovaly na jinak perfektně nehybné hlavě, jako periskop. Studoval ulici a okolní budovy pak uslyšel nejnepatrnější ze zvuků. Někdo kráčel pomalu. Jeden krok a pak další, jako někdo, kdo jde po laně zavěšeném nad strmým kanionem. Problémem bylo, že ten zvuk, jemný jako hedvábí na hedvábí, se zcela jistě blížil. Byli v pasti. Jestli má Josit pistoli, použije ji bez zaváhání. A přestože je legendárním střelcem ve svém kmeni, Sanjur a Teran, propleteni uvnitř těsné šachty, byli v podstatě jediným cílem. Jak se zvuky kroků blížily, Sanjur chňapnul Terana za ruku a přesunul se ke dveřím. Sanjur strčil svoji paži do otevřené tabule skla a odemkl dveře tak nejtišeji, jak uměl, avšak stejně byl zvuk patrný. Pak popadl Teranovo ruku a oba vešli dovnitř. Byli nalezeni a věděli to. Všichni to věděli, včetně Josida, který se okamžitě přihrnul k šachtě a všiml si rozbitého skla. Jeho kořist byla v pasti, ale on byl pořád jen jeden muž a nevěděl, jakou zbraň, pokud nějakou, má proti sobě. Věděl jenom jednu věc – zajmout Terana živého. Sanjur neměl mít tolik štěstí. Josice ponořil dolů do schodišťové šachty a snažil se co nejvíc vyvarovat způsobení jakéhokoliv zvuku. S vytaseným nožem prošel otevřenými dveřmi. Uvnitř sklepa bylo ještě temněji. Jako první ucítil vůni jasmínu a levandule, ale přetrvával tam také pach potu, který ani pronikavé aroma sypaného čaje nemohlo překrýt. Můžeš odložit nůž, Joside. Výjdu ven, jsem sám. Řekl Teran tiše. Ukaž se. Nařídil Josid. Teran se vyvlekl opatrně přes sudy s čajem, které byly narovnané na sebe jeden na výku druhého a ukázal se Josidovi ruce u boků, dlaně otevřené směrem k Josidovi kde je Sanjur. Rozdělili jsme se, když mi nestačil, nevím, kde je. Jeho nohy jsou dlouhé. Ano, ale jeho plíce jsou malé, je to kupec, jezdí na velbloudech, je starý. Josit rychle prošacoval Terana, jestli nemá zbraň. Když žádnou nenašel a uspokojen Teranovým vysvětlením, obrátil se k odchodu. Pojď se mnou a zůstaň vpravo těsně u mého boku. Můžeme se alespoň podívat, jestli tady mají vodu. Mám velkou žízeň, ty ne? Josit se zastavil. Voda by byla dobrá. Myslím, že jsem tamhle nějakou viděl. Vypadá to jako obrovský džbán, Teran ukázal na dřevěný regál, který byl zahalený v černotě. Vypadá, že je těžký. Josit přešel k regálu, odložil nůž a začal vytahovat džbán z poličky. Sanžur s překvapující rychlostí udělal jeden svižný krok a pažbou pistole udeřil Josida přes týl. Josid se okamžitě ohnul ale nešel k zemi. Musíš ho udeřit ještě jednou, vykřikl Teran na půl šepotem. Sanjur se nemohl dopočítat, jak může muž zůstat při vědomí po takové ráně, ale slyšel Teranův příkaz a s přesností robota uhodil Josida po druhé. Tentokrát upadl na kolena, ale byl stále zázračně při vědomí, zakrýval si hlavu rukama a sténal bolestí. Nemůžu ho praštit ještě jednou, zvolal Sanžur. Nemůžu ho zabít, nejsem vrah. Ale spoň mu seber nůž, řekl Teran, vědomě udržoval svůj hlas tichý. Sanžur popadl nůž, až duchnul nohou Josida do dřevěných regálů, a při tomto rozhodujícím kopu spadl velký džbán na jeho hrudník a sklepem se rozhostilo vítané ticho. Teran vyšel do schodišťové šachty a vykoukl hlavou ven. Všude byl klid, zavřel dveře a zamkl. Potřebujeme najít pro vás, řekl Sanjur nervózně. Pochybuji, že bude mimo dlouho. Potřebujeme najít světlo, řekl Teran. Musí tu být někde zápalky, půjďme se rozhlédnout. Sanjur zastrčil Josidu v nůž do zadní kapsy. Můžeme prostě utéct. Vystopoval by nás, prohodil Teran. Naším nejlepším tahem je ho přivázat a pak rozhodneme o následujícím tahu. A možná si na chvíli odpočineme. Máš pravdu, řekl Sanjur. Prohledám tuto stranu, ty si vezmi tamtu. Pátrání po provaze nebo zápalkách bylo znervózňující. Šest a půl stopy vysoký bojovník s nimi sdílel malý sklep. A v asfaltové tmě bylo nemožné rozpoznat, jestli se probral. Nebo kde by mohl být, kdyby procitl? Po chvilce hledání vydal Sanjur dlouhý povzdech. Našel si něco? Nic, odpověděl Teran. Myslím, že bys měl dohlížet na Josida. Já budu hledat. Tahle myšlenka mě taky napadla, připustil Sanjur. O minutku později Teran oznámil, že našel svíčku. Prohledej to okolo, nabídl Sanžur. Poblíž by mohly být zápalky. Moment na to se ozvalo hlasité zaklapnutí a Teran ucukl a zalekl se. Co se stalo? Něco mě skříplo. Hodně. Au. Zvuk, jako by se setkal s pastičkou na myši. Co je past na myši? Můžeš se toho zbavit? zeptal se Sanjur. Jo, jenom to pořádně dostalo moji ruku. Jak to může držet v pasti myši? Vypadá to, že je to zabíjí. Domnívám se, že to zní méně násilně, když se to nazývá past na myši, odpověděl Sanjur. Teran přišel na druhou stranu sklepa a nesl sebou nalezenou svíčku. Zkusím tuhle stranu, možná by mělo smysl prohledat jeho kapsy a zjistit, jestli nemá zápalky. Cigarety! vykřikl náhle Sanjur Persky. Cože? Dal jsem strážci cigaretu, aby se uvolnil a důvěřoval mi, řekl Sanjur, zatímco prohrabával kapsy u kálhot. Dal mi krabičku zápalek a řekl mi, abych si nechal sirky, které tam zůstaly. Měl jsem zápalky po celou dobu u sebe. Musím stárnout. Za pár sekund škrtl Sanžur zápalkou a sklep se jim stal i hned známým. Teran přinesl sebou svíčku a oba ji zapálili. Teran ukázal na sud na vrchní poličce. Provaz. Použij nůž k přeřezání provazu. Můžeme mu alespoň svázat ruce a přivázat provaz k tomuto podpěrnému sloupu. To by ho mělo zadržet. Sanjur uřízl provaz z výka sudu a pak podal svoje zbraně Teranovi. Krýmě, jenom pro případ, že by se vzbudil, až ho budu svazovat. Skontroluj pro jistotu, jestli je živý, řekl Teran. Slyším ho dýchat, je živý. Dobře. Sanjur mu nejdříve svázal ruce za zády a potom obmotal provaz okolo podpůrného sloupu a bezpečně ho upevnil, zatímco Josit ležel na boku. Pokud je tak vyčerpaný jako já, pravděpodobně jenom spí. Teran se teď cítil uvolněněji, když Josida svázali. Dovolil svým očím trochu se toulat a uviděl další provaz, který byl potažený vinylem. Použil Josidu v nůž, aby uřízl délku asi deseti stop a pak ho podal Sanžurovi. Pojistka. Myslíš si, že je tak silný? Tam ten provaz je utažený a hodně silný. Jeho nohy? Ty tomu chlapíkovi opravdu nevěříš, že? Sanjur popadl Josidovi nohy a začal provaz omotávat kolem nich. Dej mi jeho boty, řekl Teran, taky ponožky. Líbí se mi, jak uvažuješ, poznamenal Sanjur a podával pískově zbarvené boty a převážně bílé ponožky Teranovi, který je promptně schoval za sud v hlubokém zákoutí sklepa. Zatímco to dělal, s nenadání uslyšel rvačku a Sanžura křičícího o pomoc. Vrátil se a viděl Sanžura sevřeného mezi Josidovýma mocnýma nohama, které ho drtily jako ve svěráku. Dělej něco! Ječel Sanjur. Teran držel pistoli v jedné ruce a nůž v druhé. Teran namířil pistolí na Josidovu hlavu. Pust ho, nebo tě zastřelím. Josid se podíval na Terana a pokračoval s drcením Sanjurova hrudníku. Sanjur byl jako gazela, svíraná lvem a dusil se. Jeho hlava se proměňovala v nafialovělou, modrou, červenou. A Teran věděl, že nemá víc než 30 sekund, než Sanjur zemře zadušením. Říkám, pusť ho! Nezastřelíš mě, řekl Josit se šíleným zlostným pohledem. Tohoto muže se nevyplatí ušetřit, alespoň mě nech ho zabít a potom mě můžeš zastřelit, jestli musíš. Terane, prosím. Sanjur se snažil promluvit. Teran přišel k Josidovým nohám, vzal nůž a rozřízl chodidlo Josidovi levé nohy. Josid sebou škubnul bolestí, ale odmítl přestat. Teran neviděl jinou možnost, než vzít čepel nože a vsunout je mezi Josidovi kotníky. Pak otočil ostrým nože celou svou silou, dokud neřízl do Josidových kotníků a najednou Josid neměl jinou možnost, než uvolnit svůj zdrcující stisk. Sanjur s trochou síly, která mu zbyla, osvobodil levé rameno a udeřil loktem do Josidova rozkroku. Josice se zkroutil do polohy plodu a začal úpět. Jeho ruce zůstaly svázané za zády a provaz byl stále uvázaný k podpůrnému kůlu, avšak při snaze o rozmačkání Sanžura se napnul. Sanjur se odbelhal dostatečně daleko, aby se dostal z Josidova dosahu a pak skolaboval na podlahu, Josid krvácel z chodidla, kotníků a hlavy. Teran se střídavě díval na ty dva muže a uvažoval, jaký asi další tah by ho přivedl o krok blíže k dylí. Z nenadání vtrhla do jeho vědomí myšlenka nebo pocit nebo nějaký druh vize. Přešel k Josidovi a namířil pistolí na jeho hlavu. Výstřel, který jsme předtím slyšeli co to bylo? Josid otevřel oči při zvuku teranova hlasu, ale zůstal potichu. Kde je Mošat? Jak to mám vědět? Teran se na Josida podíval od hlavy k palcům u nohou. Krvácíš, jestli tě neobvážu můžeš vykrvácet a zemřít, když mi řekneš, co víš, nebo co se domníváš, obvážu tvá zranění a dám ti vodu na pití. Řekni mi, Terane, jak by Mahdý, jestli je to ono, čím zkoušel utéct od svého lidu, zraňoval je do krve, navíc pomáhal jejich nepřátelům, způsobuje to tvoje nečistota, ty nejsi víc mahdý než já. Josice odmlčel a vyplivl sněz krve a slin. Nech si své obvazy, moje tělo je silné, tvoje pomoc není vítaná, jsi nepřítel ani nic víc a každému, kdo mi bude naslouchat, to je tím, co mu řeknu. Viděl jsem to na vlastní oči, nejsi mahdý jsi nepřítel mého lidu. A protože jsi nepřítel, nic ti neřeknu. Jestli tady umřu, nech mě umřít v tichu. Josit zavřel oči a signalizoval tak svůj záměr nespolupracovat. Teran byl v jeho očích nepřítel a jakmile tě balučiánský bojovník odsoudí jako nepřítele, obvykle to pro tebe znamená rozsudek smrti. Teran zvedl džbán vody, který spadl na podlahu, dlouze se napil a pak si dřepl k Sanjurovi a nalil trochu vody na jeho tvář. Modlím se, aby to byla voda, zašeptal Sanjur. Je, jsem živý, zeptal se Sanžur slabě. Ano, a náš přítel není naším přítelem. Sarkazmus. Teran se trochu usmál. Můžeš pít? Pokusím se. Sanjur se s obtížemi přetočil a pak se posadil. Teran pomáhal, jak nejvíce dovedl, zejména vzhledem k jeho vlastnímu stavu vyčerpání. Sanjur vypil několik velkých loků vody a potom dal znamení mávnutím rukama můžeš mi nalít trochu na ruce? Teran nalil vodu na Sanžurově ruce a on si již plíchl na obličej. Cítím se lépe, díky. Sanžur se podíval Josidovým směrem. A také díky za tamto. Teran přikývl. Co teď? zeptal se Sanžur. Můžeš chodit? zeptal se Teran. Sanjur přikývl. Myslím, že ano. Tak pojďme ven. Šli ven a posadili se na schody šachty, udržujíce své hlasy na úrovni slabého šepotu, aby si byli jisti, že je Josit neslyší. Nebude žádným způsobem spolupracovat. Musíme obvázat jeho zranění nebo může umřít. Ten pochybuji řekl Sanjur. Myslím, že bychom ho měli prostě nechat tady. Musíme pokračovat. On je stopař. Dokud bude žít, bude nás stopovat. Jedině mošat ho může odvolat. Tak co říkáš? Zabijeme ho? Ne, musíme ho zadržet. Jak? Ať už vlastní tuto čajovnu kdokoliv, Zítra přijde do práce a my si musíme být jisti, že ho najdou a uvězní za neoprávněné vniknutí a destrukci soukromého majetku. Josit neumí ani slovo persky. Bude zadržen. Jedinkrát se na něj podívají a budou vědět, že není typický občan. Náhle uslyšeli dvě hlasitá otřásající zabušení. Jako když někdo kope proti zdi. Potom ve sklepě nastala velká mela a světlo zhaslo. Teran a Sanjur instinktivně couvli a pak se obrátili jeden na druhého. Teran podal Sanjurovi pistoli, ale ponechal si nůž. Vykopl podpěrný sloup, zašeptal s úžasem Teran. Sanžur slyšel Teranovo zašeptání a začal vrtět hlavou. Podívej, nemá žádnou zbraň, nemá boty. Má osm stop dlouhý sloup přivázaný k rukám. Krvácí, co může dělat? Nechme ho tady. I hned poté prosvištěl podpůrný sloup jako osmistopé beranidlo přes zadní dveře a minul Sanjurovu hlavu o pouhý palec.